odpoledne, dámy a pánové, já vás velmi srdečně vítám na zahájení 4. ročníku z Braslavského salonu. A protože je krásným zvykem, že během zahájení se obvykle předává cena starosty městské části Praha z Braslav za vynikající výkony v oblasti výtvarného umění, dovolte, abych poprosila starostu městské části Praha z Braslav, pana inženýra Aleše Háněla, o předání této ceny a o úvodní slovo této výstavy. Já vám přeju taky krásné sobotní odpoledne, protože není nic moc, ale to tady obřadní síni, které teď sedíme, nám nevadí a vedle máme výstavní síň. A mě při této výstavě napadla parafráze ze známého filmu Vy nás zásobujete, pane Tomík, protože když se to chytí František Tomík, tak vždycky máme náplň pro naši výstavní síň, protože výstavní síň je hezký mít, ale je potřeba tam něco vystavovat. A já jsem rád, že na Zbraslavi máme co vystavovat a Zbraslavský salon je specifický v tom, že v úzovkách stačí objekt Zbraslav pozbírat od místních umělců jejich výtvory a vystavit je. Ono samozřejmě tak jednoduché to není. Nicméně je to pro mě potvrzení toho, že Zbraslav je kulturní město, že jsou tu kulturní lidé, jsou tu lidé, kteří jsou umělecky činní a jsou ochotni se pochlubit svými výtvory. A já jsem rád, že František Tomík se toho chopil, tyto výtvory pozbíral a máme tady další ročník Zbraslavského salonu. Předpokládám, že bude stejně úspěšný a bude se vám stejně líbit jako předchozí ročníky a potěšíte se jako Zbraslaváci, jestli jste větší na Zbraslaváku a samozřejmě předpokládám, že to potěší i mimo Zbraslavské. A jak bylo řečeno, tradiční součástí Zbraslavského salonu je udělování ceny starosty městské části Praha z Braslav za přínos umělecké oblasti a pro tento rok bych sem požádal paní akademickou malířku Markétu Košarovou. Výtvory budou líbit a že nejpozději za 2 roky se uvidíme zrovna při salonu. Hezký večer. Já moc děkuji panu starostovi a hned na úvod bych řekla něco, co mě velmi mrzí, že to tak je. Hrozně ráda bych vzpomenula pana Františka Kadlečka, který byl dobrou duší z Braslavy a dobrou duší z Braslavského salonu a vždycky každým rokem se na jeho přípravě a na jeho realizaci velmi intenzivně podílel. Řekla bych, že byl takovým trochu sluncem mezi námi. A je mi líto, že už tady s námi letos nemůže být. Naposled jsme se tu s ním setkali při vernisáži People Metru a lituju toho, že už nemůžu hovořit o něm. A sama mu určitě nejsem schopná konkurovat, takže o jeho průvodní slovo jsme ochuzeni a bude nám jak na Zbraslavi, tak při zbraslavských salonech i při dalších akcích, které se tady budou pořádat, velmi chybět. Tento ročník zbraslavského salonu je věnován jeho památce a Tíšek si to určitě velmi zasloužil. Vzpomínáme na něj. A teď trochu veseleji, nevím, jestli to je veselé a vhodné být veselý při této příležitosti. Já mám zakázáno hovořit o jednotlivých umělcích od Františka a obvykle to ani nedělám při vernisážích, takže budu hovořit trochu z pozice galeristy, protože já velice dobře vím, jak strašně obtížné je uskutečnit skupinovou výstavu. A Zbraslavský salon se ukazuje jako výstava, která velmi, velmi roste do krásy. Když před těmi 4 ročníky začínal, tak mám pocit, že vlastně vystavovali skoro všichni, nebo úplně všichni, kdo se přihlásili. A úroveň byla sice velmi dobrá, ale řekla bych, že taková trochu kolísavá.
A během těch následujících 4 ročníků se to postupně tak jakoby usazovalo. Je to zvláštní, jako kdyby se jednotliví umělci nikoli, že by se nechali inspirovat sami sebou, ale jako kdyby jejich díla spěla k tomu, aby ta výstava byla naprosto úžasná a čím dál tím úžasnější. Ono totiž v určitém prostoru uspořádat obrazy několika a více autorů, kteří mají každý svůj rukopis, každý svou techniku, každý svoji barevnost, je poměrně velmi obtížná záležitost. Vždycky je to problém vybrat tak, aby skutečně ten výsledný dojem fungoval jako kompaktní celek, který působí dobře jak na diváky, tak na ty autory, kteří se ho účastní. A tady si myslím, že se to naprosto znamenitě daří a ta úroveň je tak úžasná, že nejen, že nám to budou ostatní městské části zcela nepochybně závidět, protože tady skutečně jsou naprosto úžasné věci. A jednak mám takový pocit, že v dalších ročnících už si budou autoři, už se skoro pokládal za čest, že byli pro Draslavský salon osloveni a že se ho můžou zúčastnit. A opravdu jsou tady díla, která stojí za pozornost a určitě je to tak, že za pozornost stojí celá ta výstava jako celek. Není to jednoduché, tím, že o Františkovi nesmím hovořit, mám to od něj zakázáno, tak o něm nebudu hovořit a řeknu vám jenom, že to je opravdu docela fuška. To takhle připravit, zorganizovat, zrealizovat, pověsit a pak tady stát v koutě. A těším se, jak to bude pokračovat dál. A jinak chci mu poděkovat a poblahopřát paní Kušarové. Musím říct, že na její díle jsem vždycky strašně těším. A myslím si, že už nemůžu dodat nic jiného, než že tuhle krásnou slavnostní chvíli nám hudbou doprovodilo a doprovodí ještě z uskupení Melonka Kortu, které je tvořeno Zdenkou Košnarovou, která hraje na klavíře, a Vítem Andrštem, který hraje na flétnu. A tady ještě poprosím o další hudební vystoupení. Všem moc děkuji za to, že se z Braslavského salonu zúčastnili. Všem vám děkuji, že jste přišli a máte tady krásnou výstavu. Děkuji vám a hezky si to užijte.
krávnu, které budeme hrát. První skladbu napsala někdy na počátku 20. století mladá pařížská klavíristka Boulanger, která začala teda ve velice vysokém věku, to je asi tak neznámá. Ta druhá skladba byla od argentinského skladatele Astora Piazzolli a jmenovala se Los Suenos. Dalších několik skladek bude jakož autora. Jeden je taky vlastně spojen s Pařížem, celý život, když skládala jako hudbu inspirovanou tou latinskou Amerikou. Thank you.